mysli po tupé množi, od ucha k uchu množí, úsměv je stuhlý, řidič prázdné truhly. Před Albertem stává se čertem, žebrák žádá a bojuje s větrem. Lavice tvrdá a šedá hroď hrdá, těžko se zvedá, bez rukou souseda. Zůstává v kleče, ať víno teče, drobné mi dáš, dobře uděláš. Billboardu kulisy, na trávě představení, nad které není. Sleduju z obchodu tu smutnou pohodu před setměním a vůbec nevím. Přemýšlím zdali pak ten, co má tetrapak, nejsem to já, jestli dokola. Neklamu sám sebe, že Bůh, co je nad námi, vše vyřeší. Snese přístřeší, čepice ulice.